Vítejte u nového podcastu Plzeňského kraje. Příjemný poslech vám přeje Markéta Čekanová. Tentokrát vás zdravím z Přimdy, kam jsem se vypravila za pravým nefalšovaným andělem. Tedy, abych byla úplně přesná, mým hostem nebo spíše hostitelem je Vlaďka Kořínková, Trail Angel z Tesky Českem. Dobrý den. Dobrý den. Jak byste sama definovala, kdo je to Trail Angel? Podle svých slov, anděl pocestných. A co si pod tím můžu představit v praxi? To znamená, ti lidé, co chodí z Tesku Českem, tak tady vlastně, kde já sloužím, v tom Rozvadovsku Český les, tak třeba končí etapu, anebo dojdou a pokračují dál, ale potřebují si oddechnout, vyprat věci, vysprchovat se, odvez někam do obchodu nakoupit. No tak zavolej mě a já jim prostě pomůžu. Jak se o vás dozvědí? To najdou někde v aplikaci nebo máte na domě ceduly? Já jsem nic neviděla. Já teda jakoby na domě jsem měla mít nálepku, ale vyloženě jsem ji tam nedala, protože by tady potom třeba se stavěl kde kdo asi. Nevím, to bych asi nestíhala. Vyloženě jsem napsaná v aplikaci Far Out. Na webových stránkách s Tesky Českem, tam jsou vlastně základní údaje, můj telefon, e-mail a co vlastně nabízím těm pocestným za služby. Co nabízíte? No to klasiku, no, když přijdou, tak vlastně první je nechám aklimatizovat, aby si oddechli, pak se jí zeptám, co by třeba potřebovali, no a ve většině případů nejvíc asi vyprat věci, protože třeba když jdou 14 dní v kuse, tak jo, nebo nejvíc potom druhá na řadě je sprcha, nakoupit nějaké potraviny, něco v obchodě, to třeba děláme až druhý den, když je vezu zpátky na stezku a prostě odpočinout si, no, a dobít elektroniku, načerpat vodu. Martin Úbl, jeden ze zakladatelů Stezky Českem, popsal na internetu jeden zážitek nějaké vaší kolegyně. Když dorazil jeden z prvních stezkařů k Trail Angel na Cínovci, bylo všude ještě hodně sněhu a on potřeboval usušit věci. Tato dáma už ale dávno zapomněla, že se někdy někam jako Trail Angel přihlásila. A taky chvíli trvalo, než se chytla a než se všechno vysvětlil. Zmrzlého kluka pozvala dál a ve chvíli, kdy si dával teplou sprchu, přišel manžel z práce. A to není situace, do které se chcete dostat. My jsme si dělali průzkum, kolik vracejících se manželů z práce uvěří manželce, že chlap, co se sprší ve sprše, je stezkař a ona, že je Trail Angel. Ani jeden, přátelé. Naštěstí zrovna fungoval internet a vše se posléze vysvětlilo. Máte taky podobné zážitky? Historku znám určitě, protože takhle jakoby s těmi Trail Angely ostatními, teda já spíše s jednou jsem hodně ve styku, ale mně se tohle teda nestalo, protože za prvé manžela doma nemám a nemám nějakou vyloženě historku, že by... A jo, stalo se mi vlastně ze začátku, když jsem začala sloužit, že využili mých služeb dva lidé, kteří teda vypadali jako přátelé, ale ve finále potom se ukázalo, že to jsou bohužel milenci a pak mě konfrontovala paní manželka dotyčného pana cestovatele a byl to nepříjemný pocit, na kterou stranu by se člověk měl, že jo, přidat a to bylo docela nepříjemné, ale to byl asi jenom jeden případ. Jak dlouho už vlastně děláte Trail Angela? Já jsem začala asi v roce 2021, kdy jsem jakoby hodně chtěla zaměstnat hlavu, protože jsem zažila jakou už prostě situaci v životě. Takže jsem hledala na internetu nějaký informace, narazila jsem tam na Stezku Českém a jako jsem říkala jsem si, co to je za blázny, že si vemou batoh na záda prostě a jdou pár dní, mají tam všechno, vlastně celý domeček. No a pak jsem teda četla hodně těch příspěvků, docela mi to začalo zajímat a nějak prostě jsem tam potom našla ještě výraz Trail Angel, tak to jsem si taky říkala, co to je za lidi, že si berou cizí lidi do baráku, nabízejí jim svoje věci a všechno a teď už vlastně jsem obojí, takže takhle jsem se asi dostala jako k Trail Angelovi, takže tak nějak vlastně jsem napsala Martinovi Úblovi, co bych mohla dělat, protože mi to zajímalo, že bych i lidem chtěla pomáhat, takhle prostě, když se ocitnou v nouzi a že to asi možná bude nějaké nové moje životní poslání. No a přes zimu jsem vlastně studovala různé věci u těch různých Trail Angelů, jak se to asi dělá, co jako se dělá těm lidem, nabízí a takhle.
No a prvního poutníka jsem měla další rok 2022 v květnu. A stalo se, že jste tedy měla nějaké představy, jak by to mohlo fungovat a potom, když jste se začala o to zajímat, začala jste to studovat, tak jste zjistila, že něco třeba funguje jinak, že něco byste nemohla nebo že něco funguje nějakým jiným způsobem, než jste si představovala? Asi ne, i když prostě já jsem jakoby tam dala takový základní věci, co bych třeba vyžadovala, nebo vyžadovala, co bych třeba chtěla já, kdybych šla z Tesku a dostala bych se Trade Angelovi, ale vesměs asi všichni nabízejí to samé, někdo prostě podle toho, co chce. Jo? Někdo nabízí jenom dovést do obchodu, nabít elektroniku, já jsem prostě tady mám možnost, že můžu přespat na zahradě ve stanu nebo v hamace nebo prostě tak nějak a vykoupání, vyprání, to si myslím, že zase není nic moc extra, ale pro někoho je to opravdu nadstandard, jo. Setkala jste se někdy s nějakým kuriozním požadavkem ze strany steckařů? Asi vyloženě ne. Prostě všichni jenom... Spíš si myslím, že to pro ně bylo až moc, protože já jsem to na ně hned vybalila, jako ještě ani nebyli odpočatý a já. Tak co, půjdete první do sprchy, nebo chcete první vyprat věci, nebo co to? No my bychom nejdřív odpočinuli si a vodu, nebo kafe, nebo čaj. No a až pak jsme se domluvali, co třeba teda jako chtějí a takový základy, dobít tu elektroniku, doplnit vodu, si jdu s nima do obchodu, nakoupí si věci prostě, protože tady třeba, když jdou ode mě dál, jakoby na sever, tak ten český les, to je zapomenutá země prostě a to jdete fot jenom lesem, tam žádný obchody i benzínky nejsou, takže jako jim to třeba i řeknu, ale tak nějak asi všem stejně. Máte spočítáno, kolik poutníků už jste ubytovala? Když to tak jako, já to mám v hlavě, protože si, jako, si myslím pamatuju do těch 30, 26, 27. Byli mladší, starší, muži? Ne, všechny věkové kategorie. Češi, cizinci? Měla jsem jenom Čechy, cizince jsem tady ještě neměla. A hodně teda z Moravy, což za co jsem byla ráda, protože mně se ten jazyk hodně líbí, teda to nářečí jejich. A vlastně, že jsou z druhého možná konce republiky, tak mi vyprávějí i ty svoje příběhy, nebo u nich, jak to tam jo, vypadá, ta příroda a takhle, takže to všechno se ptám. Ale jako fakt od mladých, měla jsem tady Oldu Kelnara, nejstaršího asi si myslím, Honzu Fremla, toho jsem potkala, když jsem jela z práce, Lukáše Frkalu jsem tady vlastně měla taky na přespání, Lucku Kutrovou s Marvelkem, takže docela slavné osobnosti, Kačapku Mikulinkovou, taky Trade Angela jsem tady měla. Máte nějakou pamětní knihu? To bych Mám chtěla. Mám knihu Trade Angela, tam vlastně vždycky poprosím, jestli by mi napsali nějaký ten vzkazík a někdy mi tam nechají i kontakty, když bych třeba já se někdy odvážila jít tam, kde oni byli třeba, takže bych se zastavila a pak si udělám i fotky, tak si je tam nalepím. Dal by se člověk, který jde z Tesku Českem, nějakým způsobem charakterizovat? Mají ti lidé něco společného, nějakou vlastnost, charakterový rys, který nacházíte u všech nebo u většiny? Já jako nemůžu asi ještě říct, protože já jsem teprve byla jenom na víkend. Jsem šla zkusit, protože já jsem po operaci páteře, jak jsem nevěděla, jestli to zvládnu a tak. No a pak jsem loni absolvovala víkend s mojí kamarádkou Trade Angelicí z Chebu. A já nevím, nějak jsme se prostě poznali s těma lidma. Oni jdou prostě ty batohy, už tak nějak člověk ví, jak, co tam asi, jak vypadají ty hůlky. Já myslím, že asi mají i nějaký pozdrav, nevím, ale nemám ještě zkušenosti, protože jsem jich tolik nepotkala. A ti, kteří přicházejí sem k vám a ubytovávají se, je tam něco společného v jejich povaze třeba? Jsou to milí lidé prostě, příjemní. Nestalo se mi, že bych měla z někoho nepříjemný pocit. Asi to poznám prostě podle toho, co vybalí z toho batohu, protože to mám taky. Jaké to bylo, když jsem přišel první steskař a chtěl se tady ubytovat nebo vysprchovat? Neměla jste trošku obavy? Já nemám nějak obavy jakoby z těch lidí, protože si říkám, že z Tesku Českem jdou lidi, kteří mají asi dobrý srdce, nebo proč by prostě oni zrovna šli ke mně sem mi něco provést nebo ublížit, to ne. Jako, prostě jsem ten pocit neměla. Jo, jakoby o většině lidí jsem třeba věděla z Facebooku, když jsem třeba věděla, že jdou tu trasu, tak jsem třeba myslela, že mě vyhledají nebo mi zavolají a kolikrát se tak stalo. No a většinou s nima třeba mám nějaký ten rozhovor po telefonu, než jo, třeba ke mně přijdou. Ale neměla jsem ještě, jakože by
Nikdo nebyl steskař, nebyl nesteskař teda, nebo jak se to řekne. Že by se tady prostě zastavil někdo. Kdo nemá souvislost se steskou. No, takhle. To se mi nestalo ještě. Vím, že teda byl tady jeden klučina, ten šel v Čechiu, vlastně on je to asi tak de facto stejný, nebo podobná ta trasa, takže jsem ho nechala přespat venku a prostě to stejný, udělala jsem mu jídlo, kafe, nakoupili jsme a druhý den odešel. Akorát teda mám jedno, že nenechávám spát doma muže, jako to. Jenom ženy. Jako není to něco, nic proti ním, ale jsem tady sama. A zase jakoby takovou důvěru takže jim nemůžu dát. Uvnitř v domě jenom ženy, muži můžou spát na té zahradě, ve stanu, v hamace, na karimatce a tak dál. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Tentokrát jsme na cestě a povídáme si s Vlaďkou Kořínkovou, Trail Angelem stezky Českem. Vy jste se toho už trošku dotkla, že jste šla stezku Českem. Kolik kilometrů? Já jsem šla víkend, ušla jsem 46 kilometrů. Šli jsme s tou Trail Angelicí Káťou z Chebu na nejzápadnější bod. A pak vlastně, co nám zbylo v neděli, protože jsem se musela vrátit domů, tak jsme došli do Verneřova, tam jsme skončili v té cukrárně a pak jsme vlastně se jela domů. Protože já si na díl nemůžu dovolit jakoby zase jít pryč, protože mám tady zvířátka a jako myslím, že bych to asi na díl ještě asi nezvládla. Protože ten zdravotní stav přeci jenom nechci to nějak riskovat, že můžu teda aspoň chodit a děláme to dobře na ty záda, ale na díl je to už dost jako náročný. Jo. A máte nějaká místa na stezce, která byste si chtěla projít nebo aspoň je navštívit, třeba dojet tam, ujít pár kilometrů a zase no určitě zpátky. Moravu, teda Jeseníky, Beskydy, Šumavu teda hodně miluju, ale tam už většinu míst jsem byla jakoby na výletech. No Český les tady vlastně, co bydlím, tak mám projítý od Havranu na Pleš, takže to mám asi tak splněno, ale já si myslím, že to taky budu mít asi na pár let po víkendech. Po pár dnech. Takže jste schopná těm stezkařům, kteří se u vás ubytují, i doporučit, kam by se měli tady třeba zajít podívat, že můžou někam sejít kousek ze stezky a vidět něco, navštívit, mít nějaký další ještě zážitek, nebo vyprávíte jim něco z historie tady toho kraje? Ani jako nějak, nebo ono se na to nedostane, protože já jsem u těch prvních stezkařů vlastně měla hodně otázek na to, jak to funguje, co to obnáší, jaké vybavení prostě, aby jsem si pořídila. Já vzhledem k tomu, abych neměla ten těžký batoh, tak třeba ten ultralight a takovýhle. No a když třeba nevěděli, tak jsem jim řekla, že tamhle třeba je nějaký přístřešek, jo, v těch místech, kde já chodím, že já si to tady hodně procházím i po těch hranicích, kde je třeba jiná trasa, než jít po ty asfalce, ale vyloženě jenom se ptali prostě, kde si můžou nakoupit, jo, nebo jaká je tam cesta, kde je nejbližší něco, já nevím, benzínka nebo ten obchod. Neomezuje vás to, že jste Trail Angel? To znamená, že vlastně nemůžete nikam na delší dobu odjet, nebo můžete? Já to nemám nějak, že bych byla většinou, tam mám teda, já myslím, že tam mám i v tom far outu napsáno, že prosím jakoby nějak dopředu, těch pár dní třeba, ale stalo se mi, že mi zavolali hodinu předtím, než došli na Rozvadov a když já prostě jsem měla volno, tak jsem tam jela. A já takhle jako neodcházím moc domova, protože opravdu tady mám hodně práce, takže nemůžu někde nějak odjet nadaleko. A když chci, tak já si prostě vyjedu na ten víkend a mě to potom stačí, když si někde jakoby pochodím. A nebo se mi stalo, že jsem musela odříct už, protože to bylo jakoby důležitější. A musela jsem teda se bohužel omluvit, že nemůžu poskytnout ty služby, že mám něco jiného. Vy tady máte velkého psa a ten je ještě ke všemu vítací typ. Jak se na tohle ti stezkaři dívají, když k vám přijdou a přivítá je ten obrovský vlčák? Nestalo se mi jako ještě, že by se ho někdo bál. On je takový, asi vypadá, že nebo jsem ho třeba zavřela na tu chvilku, než jo, se tady usadili, pak jako jsem ho pustila, no tak on si se všema chce hrát. Takže jim tady prostě nosí hračky, aby mu házeli hračky, no tak jako většina se s ním hraje, ale pak si lehne, jo, a třeba jenom leží takhle opodál. Takže pes má největší radost z toho, když přijde návštěva. Má velkou radost, když přijde návštěva, no. A on už to i pozná, já když přijedu tím autem
a mám tam ty lidi a jenom kouknu z okna a teď on vidí, jak vytahujeme ty batohy z toho kufru. No tak to už je úplně. Jo, protože ví, že bude mít návštěvu tady a že si s ním někdo bude hrát, jakoby. Já si s ním jako hraju, chodím s ním na procházky, všechno. Ale návštěva je návštěva. Návštěva je návštěva, no. Vy jste říkala, že jste ráda, když si můžete popovídat s těmi poutníky, zejména s těmi, kteří jsou z opačného konce republiky, co všechno vám dávají vlastně tahle ta setkání s těmi turisty, s těmi poutníky, se stezkaři? Tak za prvý vlastně vyplňují ten čas. Já bych ho třeba mohla strávit jinak, buď tou prací kolem baráku, ale pro mě je to prostě příjemný, že si můžu s někým povídat, i když to je o té stezce, o tom vybavení. Oni kolikrát mi třeba vypráví tam o jejich věcech, jo? Jako kde třeba oni tam u nich chodí, nebo když třeba to byla Káťa Tre Angel, tak jsem se ptala na to, co to obnáší, když jsem to začala dělat. Tak nějak všeobecně si povídáme asi. Oni třeba se ptají tady na to, jako, že tuto se jim tady u nás líbí, jo, ale potom třeba řeknou, no to asfaltový peklo, jako ten český Lezno, že to je tam, kde člověk prostě celý den sám, ať je ticho, prostě nikoho neslyší. To jsem tady měla kamču učitelku a říkala, že byla šťastná, že ke mně dorazila, že už si potřebovala s někým popovídat. Je příliš mnoho ticha, jí taky nedělalo dobře. To je to celý den, vlastně možná 2-3 dny. To je ta bývalá železná opona a tam jsou jenom lesy, nic jiného. A když nemají ty sluchátka nebo něco takového, tak asi jim to chybí potom ty lidi, no. Stane se někdy, že se někdo z těch poutníků začne třeba i svěřovat, že jde tu stezku z nějakých osobních důvodů, že si potřebuje vyčistit hlavu od nějakých starostí a začne vám vyprávět i něco ze svého života? Jo, to určitě. Jako my si prostě povídáme, já nevím, nepřijde mi divný, že tam je ta důvěra, že si ty lidi prostě řeknou i takovýhle osobní věci, ale já jsem taková, že prostě u mě to zůstane a nikde jinde se to prostě neobjeví. Fakt si povídáme o všem možným. Já nevím, o stezce, o těch andělích, o životních situacích, o situaci teďko třeba, co se děje, nebo o světových nějakých věcech. Já nevím, tak nějak obecně. Kolik vlastně je Trail Angelů na celé stezce českém, víte to? Tyjo, já si myslím, že Martin, jestli neříkal, že poslední číslo možná těch 120, ale nejsem si jistá. Míváte někdy nějaká organizovaná setkání, nebo je to jenom na tom, když náhodou někdo s někým je v kontaktu? Zatím ještě ne, já teda hodně, nebo jdu na ten Facebook, pak je stránka vlastně teďko nová nějaká pro ty Trail Angely, že se tam můžeme scházet, nebo povídat si tam a radit se, ale nejbližší kontakt mám s tou Katkou z Chebu, s tou vlastně si domluváme i tuhle z ty výlety, ta se mě ujala, protože já jsem loni chtěla vyrazit na tu stezku a prosila jsem tam dotazem, jestli by někdo šel se mnou třeba na ty 2 dny, aby mě do toho nějak zasvětil. Jo, protože i když máte znalosti, nějaký ty poznatky od ostatních, vybavení a to do, tak přeci jenom je lepší, když jde někdo a poradí vám co a jak. No tak Káťa třeba dělala ty trasy a tohle z toho poradila mi, jakoby, jak zbalit ten batoh a tohle. No a pak jsme vlastně vyrazili z toho Chebu. Je tedy dobré, když ten člověk, který se rozhodne být Trail Angelem, anebo se rozhodne vyrazit na stezku českém, to je vlastně jedno, má nějaké větší předtím zkušenosti s turistikou, z klubu českých turistů a tak dále, anebo je to prostě jenom nadšenec, který rád chodí, má rád přírodu, má rád lidi? Myslím si, že to asi není důležitý. Já třeba mám, protože hodně chodím už od té operace, tak já chodím hodně na ty výlety, chodím denně i 10-15 kilometrů s těma hůlkama, ale jsou lidi, kteří prostě třeba si jenom něco zjistí, seberou se a jdou a tam zjistí svoje limity. Jo, někdo jde, že to jde prostě 50 kilometrů za den, někdo prostě to jde na pohodu, že jde těch 10-15. Každý prostě podle svého, jak se cítí a jak vlastně je známo, z Tesku může jít každý, takže tam asi to nehraje roli. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. A jeho tématem je putování po stezce českém, respektive práce a služby Trail Angelů, o nichž si povídáme s Vlaďkou Kořínkovou z Přimdy. Řekněme, že naše povídání teď někoho inspirovalo. Podívá se do mapy a zjistí, že stezka českém vede třeba kousek od jeho domu.
a zatouží stát se také trail angelem. Co by proto měl udělat? Já jsem to pojala tak, že i když nebydlím přímo na stezce, bydlím vlastně 10 kilometrů od stezky, tak to není zas taková dálka, takže jsem si řekla, že to prostě zkusím a tak nějak jsem to v sobě cítila, že to prostě chci zkusit, že to chci dělat, no tak myslím ale taky, že jsem napsala na Facebooku, na tu skupinu Stezka Českem, jak se mohu zapojit a stát se trail angelem a tam mi vlastně poradili, že mám napsat Martinovi Ublovi na e-mail, že bych to teda chtěla dělat a co pro to mám udělat. No a Martin mi odpověděl a pak už vlastně jsem jenom napsala, co nabízím. Poslala jsem asi, myslím, i fotky tady okolo toho domu a kde jakoby jsem a takhle. A pak už jsem se oficiálně stala tady angelem. Prověřoval si vás někdo, jestli opravdu jste poctivý, slušný člověk? Protože já si umím představit, že by se tam mohl do toho chtít přihlásit nějaký podvodník nebo člověk s neúplně poctivými úmysly možná. Já si ani už nepamatuju, jestli prověřoval nebo neprověřoval. To asi ne. Jako teďko bych asi lhala, ale já si myslím, že ne, že prostě, nebo to usoudí podle toho, co tam člověk... Nebyl se tady předtím někdo u vás podívat, aby viděl ne. Místo? Ne. Asi prostě, když jsem jakoby tam napsala ty, co nabízím a poslala jsem ty fotky jakoby toho domu a vlastně tu, že jsem u té trasy, myslím, že to... Nebo to možná Martin kontroloval, já o tom nevím. Takže nechtěli ani trestní rejstřík nebo něco takového. Ne. Je tam absolutní důvěra v to, že když se někdo přihlásí, že chce nabízet takovéhle služby, takže je to slušný člověk s otevřeným srdcem. Jako nevím, nějaká důvěra, ale proč by to jako zase člověk šel dělat, kvůli čemu, co by z stiskařů mohl získat? Maximálně zkušenosti, rady. Jako neumím si to nějak představit. Proč by mě měl někdo jako lustrovat, nebo jestli jsem prostě člověk na to. Člověk to jde dělat asi ze svého vlastního rozhodnutí a nevím, no, nepřemýšlela jsem nad tím. A nad čím vším by měl člověk přemýšlet ještě dřív, než Martinu Ublovi napíše ten e-mail, že chce být trail angelem? Měl by si třeba projít svůj dům a zvážit, jestli tam může někoho ubytovat, jestli může někoho ubytovat na zahradě, jestli mu může nabízet tu sprchu a tak dále. Co všechno by měl probrat? Tady to asi není o tom, co má nabízet, ale je to o tom, aby si to člověk nějak srovnal v hlavě, že si tam opravdu bere cizí lidi, které nezná. Nebo že to fakt, nebo opravdu stojí ten čas. Že třeba nemůže jít tam a tam, jo. On ten může odmítnout toho pocestného, ale mně je to třeba někdy i samotný nepříjemný, když jim tu pomoc nemůžu dopřát, protože to nejde. Takže asi takhle. Uvědomit si, jakoby, nebo zjistit si, co to obnáší a pak se rozhodnout, jestli do toho jít nebo ne. Odejít může vždycky. Může se obrátit tedy na kohokoliv třeba z vás, kdo už tyhle služby děláte, kdo jste trail angel a nechat si vyprávět, jak to funguje, řekněme brainstormovat s vámi, aby zjistil, jestli opravdu tohle chce? No, anebo tak. Já třeba jsem tady byla sama v Českém lese a pak díky tomu rozhovoru jsem měla už jeden v radiožurnálu, byli tady vlastně ty redaktoři, tak se objevily dvě holky tady v okus mě dál. A ono to udělá hodně, ale jakoby stalo se mi, že mi, myslím, někdo psal, jo, asi jo, dvě holčiny mi psaly, co to obnáší jakoby a co já jim nabízím a takhle. No, tak jsem jim poradila, nebo napsala to, co dělám já, ale já jsem se ani nikdy neinspirovala prostě u jiných trail angelů, jako to jsem většinou četla na tom Facebooku, co tam třeba nabízej. No a takhle jsem to dělala i já. A teď obráceně. Jsem stezkař, mám v nohou už pěkných pár kilometrů, uvidím dům Trail Angela a chci se ubytovat, dát si sprchu, možná usušit nebo přeprat ponožky, ohřát si polívku z pytlíku. Jak bych se rozhodně neměla chovat? Nevím, neměla chovat, jo. Tam už to člověk asi pozná z toho projevu třeba nějaké to arrogantní chování nebo... Já, nebo bych to brala podle sebe. Já, když bych prostě přišla k Trail Angelovi, tak se budu chovat pokorně, protože budu šťastná za to, že mi nabídne ty svoje služby a to je asi tak všechno, jo. Ale prostě tady nejde říct, jak bych se měla chovat, jako jak by se ten pocestní měl chovat, to je vlastně na něm.
Jo, jestli on jde prostě někam, kde mu nabízejí nějaké ty služby, tak si myslím, že jsou všichni vděční. Protože koliká ta sprcha pro ně, to oni vylezou. Přijdou sem třeba do kuchyně a úplně ten blažený výraz v obličeji, jo, to jako, co dokáže udělat jedna sprcha, jo. Takže asi si myslím, že to je na každém člověku. Prostě stačí uvědomit si to, že vy jako Trail Angel si mě pouštíte do svého soukromí a úměrně tomu se chovat. Věnujete mu vlastně svůj čas, jo, dáte mu vlastně to nejlepší, co můžete, nebo tady prostě ho pohostit, chovat se k němu jako mile. Jako to nejde na sílu, to prostě, jak to z člověka jde, tak se takhle chová. Já jsem neměla potřebu být nikdy na někoho hrubá, nebo ani jsem necítila nikdy, že bych měla z někoho nepříjemný pocit. Jo, že by vůbec. Co byste popřála všem, kdo se na stezku Českem vypraví? No, každopádně, aby na sebe dávali pozor. A hodně šťastných kilometrů, ať nemají moc puchýřů a ať potkávají jenom samé dobré lidi s dobrým srdcem. A co byste popřála ostatním Trail Angelům? Asi to samé. Aby je to obohatilo vlastně o nové poznatky a aby potkávali jenom samé slušné lidi s dobrým srdcem. Já vám moc krát děkuju. Dnes jsme si povídali s Trail Angelem z Přimdy, s Vlaďkou Kořínkovou. Já děkuju, že jste nás taky pustila do svého soukromí a teď v závěru se nám tady dokonce přihlásila i vaše kočička. Já taky děkuji za rozhovor. Přeju vám hodně šťastných a spokojených stezkařů, kteří sem přijdou. Vážení posluchači, pokud i vy máte ve svém okolí někoho podobně inspirativního, dejte nám o něm vědět. Rádi ho do podcastu Plzeňského kraje také pozveme. Napište nám o něm na e-mail podcasty@plzeňsky-kraj.cz. Těší se na ně Markéta Čekanová. Díky za to, že jste poslouchali tento podcast. Připomínáme, že všechny podcasty Plzeňského kraje najdete také na stránkách Plzeňského kraje www.plzeňsky-kraj.cz, na krajském Facebooku, YouTube nebo v Spotify, Apple podcastech a podcastech Google. Aby vám neutekly další díly, nezapomeňte nás sledovat nebo si přihlásit odběr, ať už nás sledujete nebo posloucháte kdekoliv. Těšíme se v příštím dílu naslyšenou.